trati, máme borce z Palonína. Nalívačka sedla. Za rozdělovače jsme docela hodně nahoře tady. Takže čertice mají startováno, časomíra nám běží. Savice s košičkem v kádi. Tentokrát už ten, i ten spoj úplně luxusně. Teď jenom rychle dotáhnou dopředu. Start se povedl, všechno v pořádku. Košíček je luxusně na savici, teď už v kádi. Dopředu vyběhnu to, Bčka to spojil úplně na poslední chvilku, to bylo vidět. To znamená, že tady by to dopředu mohlo být hodně rychlý. Proudaři už jsou vidět před terči. Běží nám 20. vteřina, teď tam jenom rychle dostat vodu. A povedlo. No a Bohdalov má vyběhnuto k základně. Oba proudy už jsou vepředu. Zvedl se i rozdělovač, savice je v kádi. Trošlinku tam spojař bojuje. A vidíte to. Urputný zápolení a až teď se povedlo teprve všechno pořádně dotáhnout. Trošlinku nám to bralo vzduchu. A máme vyběhnuto. Tentokrát proudaři zároveň s rozdělovačem, to se nevidí úplně často. Nalívačka se taky povedla, tam je to sání kombinovaný Moravičany Lišnice. Máme odstartováno, fanoušci pojďte podpořit svoje veterány. Studená loučka s nima běhá bohužel vždycky jenom tady na jejich soutěži, ale i to je fajn. Nezajíždí na další soutěže. Trošičku nám utekli proudaři tady. Bude problém s rozdělovačem, nicméně strojník čeká. Určitě je rozumnější počkat chvilinku a dokončit ten požární útok. Bohužel se tam trošku chytlo C-čko, takže to bude potřeba rozmotat. A bude to chtět, abyste podpořili borce. Hlavně dobojovat, hlavně dokončit. Tak teď už je ten start v pořádku, povedlo se vyběhnout. Jeden z proudařů hodně rychle dopředu, teď jsem chtěl zrovna podotknout, že potom bude rozdělovač problém, ale povedlo se to. I nalívačka nakonec sedí. Voda už míří k terčům. Startováno, veteráni z Lišnice se řítí k základně. Jiřinka statečně bojuje s košíkem, bohužel ho teď zrovna hledá na zemi. A už se povedlo, košíček je na šrubu a na savici. Teď už je i v kádí. Tady nebude problém s doběhnutím k terčům. A máme vyběhnuto. Ke svému prvnímu pokusu, jak už jsem říkal, veteráni z Křemačova. Proudaři i Bčka správně přibrzdili, protože rozdělovač tam chvilinku bojoval. A jenom díky tomu se to Bčka povedli úplně luxusně natáhnout. Proudaři mají určitě dobře, teď tam jenom rychle dostat tu vodu. Čas nám stojí na čase 27,92 na levo. Napravo bylo sraženo za 26.14. Máme vyběhnuto tady na studené loučce. Vaši muži. Voda už letí dopředu. Jsem zvědavý, co ti proudaři. Tam máme problém bohužel na rozdělovači. Protože voda šla ze stroje a proudaři teprve zbíhali za tím rozdělovačem směrem dolů. Ale borci určitě dokončí na svojí soutěži. Vyběhnu to bylo luxusně. Teď už nám čas stojí. Bohužel na čase 31,53. Borci ze studené loučky si určitě zaslouží váš potles za to, že...
Máme odstartováno, děvčata z Polonína. Vyběhnu to ze základny. Trošilinku tam bojujeme na spoji, ale už se to povedlo. Ale bohužel tady je to jasný. Po dokončení požárního útoku zůstalo nekompletní sací vedení. Takže... Jedu! Může zloštit, jsme i vyběhnuto. Dopředu luxusně, ta základna šla skoro celá zároveň. Bohužel tam jsou vidět Cčka za rozdělovačem. Myslím si, že bude trošku problém. Nechtěl jsem to přivolat, ale stalo se tak. Proudaři nemají doběhnuto, stříkáme do terčů, ale bohužel je to hodně, hodně daleko. Až teď se nám zastavil čas. Časomíra na pravém proudu stojí na čase 29,10. Dopředu máme vyběhnuto, první B už nataženo, trošku bojujeme na spoji Savic, ale to se povedlo. A vidíte všichni, že Milanová, když už teda nestřílí, tak aspoň kouřový efekty. Časomíra. Já jsem ještě furt konsternován z toho, jak se pokazil čertům ten košíček, takže se mi to už plete. Tady s košíčkem taky trošku bojujeme, nicméně je ve vodě dle pravidel a bohužel se úplně nedaří i rozdělovač. No a teď už snad ženy sportlí dopředu v terču, voda tam vidět je. Časomíra je zastavena na čase 34,57. 34,57 vpravo, 34,52 vlevo. Takže čas je to platný. Ženy z Podolí zapisují čas 34,57. Máme vyběhnuto, muži z Polonína jsou na trati. Startováno. Teď už vidím, jak se ten košíček správně dělá, protože Helenka úplně luxusně. Strojník správně čeká. Zase máme problém na rozdělovači. A správně se tady z publika ozývá. Soňo, dokončí. Holky bojujou jako lvice. Tak podolští muži mají vyběhnuto. Nohy přípravy na rozdělovači se oplatili, protože to klaplo. Nalívačka taky dobrá. Teď jenom, aby to doběhli proudaři a povedlo se zavřít rozdělovač, co se stalo. Výstřik máme někde okolo 19 vteřin. Ale bohužel časový rám stojí až 22:23. Což je dobrý základ pro to, aby se jim, pokud se jim povede tenhle ten požární útok ve slušném čase, tak aby Vohralo skončil taky někde na bedně, nebo těsně po. Trošilinku jsme bojovali ze spojem, bojujeme pořád. A teď už nám ta voda bohužel spadla.
ale tady je funkční výběva, takže bylo provedeno sání výběvou a časomíra se nám zastavila na čase 31,22, nalevo sraženo za 31,01. Ten poples byl zasloužený, nicméně myslím si, že kluci ze studené loučky nejsou úplně šťastní. Teď už je všechno v pořádku a veteráni z pořádajícího SDH, SDH studená loučka už vybíhají ze základny. Teď už slyšíte, že osmička jede krásně ve vzduchu, žene vodu dopředu. Bohužel to u těchhle strojů trošku trvá, dopředu je jistě dotaženo. Přikání do terčů 27,62. 27,45 bylo sraženo vlevo, na pravém terči 27,72. Ano, odstartováno, jak jsem říkal, na trati máme veterány z Palonína. Vypadá to, že proudaři už mají doběhnuto k terčům. Vodu máme za rozdělovačem. A čas se povedlo vylepšit. Palonín má na pravém proudu 29,40. Vlevo sraženo za 28,65. Z Líšnice mají vyběhnuto, tentokrát Jiřinka Košíček úplně luxusně, no se nám bohužel upadla savice vzadu. A teď už se to všechno povedlo vyřešit, voda letí dopředu, proudaři mají zřejmě dotaženo, ti už by měli stát nahoře u terčů. A teď jenom rychle tam tu vodu dostat. 30,51. 30,51, to by nebyl nová, kdyby aspoň kouřil. Máme odstartováno, veteráni z Těmačova už na základně. Košíček naprosto luxusně v kádi. Všichni čtyři borci ze základny, společný výběh. Voda už jde ze stroje. Proudaři to tady zvládnou. Tohle vypadá na další hodně dobrý čas. Když něco se tam nevede na těch proudech. Na jedné straně máme určitě sraženo, protože tam je vidět, že voda vítá někde úplně bokem. Až teď bohužel na pravé straně, až teď 37. Nalevo, vážení přátelé, sraženo za 23 nějaký drobný, ale bohužel zapisujeme čas 37,89.